Ahoj, vítejte u dalšího balečkového dílu. Zdravím. Jdeme odbírat. Tak odbírej, odbírej. Konečně. Něco dobrýho. Měli bychom si změnit pozadí, tenhle už hraje, má každý druhý. Jedna fialová, jinak nic. No, lepší jedna fialová, než jedna modrá. No dobře, já chci žlutou. No máme, fialový jsou dobrý, to potřebujeme. No dobře. No, tohle zrovna ne. Hmm. Tak, z týhle hromádky. Je to dobrý, je dobrý, Nic. To jsi to zase nakoupil. Kobra šut. To je ten zlatý, jo. Sniper. A zlatá epická, ta je... A stejně prachu jako legendární, bych si gratulovat. Ale to si nebude, my sbíráme i zlatý. My sbíráme všechno. Tohle je hodně blbý balit. Je jedna modrá. Blizzard. Blizzard, no tak. To je pro Jane, ne? Tak nevím. Nás někdo chce sledovat, já si myslím, že budeme hrát dál. Nic, modrý, modrý. Nic. Mizérie, no. Nic. No. A je to ten náru, jo. Nevím, kolik jich máme, ale všichni. Aspoň je to, no. Vteřená karta. Něco dobrýho. No, musím si zasloužit na něco dobrýho. Nic. To byly mizerný balíky. To jsi to zase nakoupil. Nevysterej. No, myslím, scházelo. No, aspoň něco. Americe. Misdirection. No. Dvě epický, tři modrý. Vyzadná úroda. A co tohle? Tohle fate. Máme hodně. Moc ne. No dobře. Tak zase příště. Mějte se. Ahoj.